Takže mám tady video a nad ním mám logo Prahy. To logo si chci zeditovat ve Fusionu. To udělám tím úplně nejprimitivnějším způsobem. Dám otevřít ve Fusion Page. A teď tady samozřejmě mám připojené do výstupu akorát to logo a ve vieweru mám rozlišení toho loga, takže já v první řadě to takhle odpojím. Připojím si background. A teď, co je potřeba udělat, že si tady v první řadě u toho backgroundu posunu alfu doleva na 0, čímž se mi tady udělají ty kostičky. A další věc, že se přepnu tady do záložky image, zruším si, že se bude nastavovat automaticky rozlišení a nastavím si tady rozlišení, které potřebuju, respektive velikost. Takže já si nastavím 1920 na 1080, samozřejmě klidně to může být to 4K. Teď, když do toho připojím to logo, takhle to tam napojím, rovnou se mi tady udělá merge, tak už ho mám pěkně malinkatý, už s ním můžu normálně pracovat. Teď samozřejmě potíž je v tom, že já bych potřeboval vidět, co vlastně pod ním, když s tím chci pracovat. Uděláme to jednoduchým způsobem. Připojím si media in a v tuhle chvilku odpojím ten background. Napojím si media in místo něj a tady si zapnu background. Takže už teďka vidím vlastně, co bylo pod tím. Tuhle chvilku můžu s tím logem cokoliv udělat, posunout si ho třeba kam chci, například tady tou merge nodou. Předpokládám, že asi tam budete chtít dělat něco složitějšího, ale to není potřeba, abych tady ukazoval. V tuhle chvilku je problém, že to takhle nemůžu nechat, protože pokud bych přešel do koloru, tak opravdu, pokud budu barvit to logo nějakým způsobem, tak se mi bude barvit všechno. Takže jak z toho ven? Tak já to asi takhle smažu. Nefunguje mi zpět. Takže vrátíme se zpátky do Fusionu. Tak pomoc je jednoduchá. Nastavil jsem všechno, co potřebuju. Už vím, jak to funguje, mám to dobře nastavené, takže tím pádem už nepotřebuju ten media in, můžu ho klidně smazat a místo něj připojit zase ten background. A vrátím se zpátky do editu a vidíme, že vlastně je všechno při starém a rozdíl je v tom, že teď opravdu můžu barvit zvlášť logo a zvlášť pozadí a všechno je úplně v pořádku. Takže to bylo, já myslím, že to takhle asi bude stačit.